Navštívíme odbory prostitutů, ale opatrně. Jdou po mně. Právě probíhá valná hromada královského řádu evropských prostitutů. To jsou nejlíp placený prostituti v Evropě. Tamhle je Rodrigo ze Španělska. Dovede si zavázat jazykem tkaníčky úvod. Tohle. A tamhle je Enzo, je to Ital. Má pojištěný koule na $1,000,000. To je 500 000 za kus. Podívej, to je Kopulopulos z Řecka. Ten by tě zadkem snad i políbil. Tak to bych zažil nerad. Rád bych se zmínil o našem zesnulém kolegovi, Heinzi Klátilovi. Kdo je ten blondiák? Chatsworth Buckingham. Babička jeho babičky nakazila Jindřicha 8. filckama. Ale já vím, že Heinz by chtěl, abychom na něj vzpomínali hlavně jako na prostituta. Ano, jistě. Byl to také pěkný podrazák. Kdo je to? John Carlo. Děvka s důstojnýma šedinama. Heinz Klátil nám totiž kazil ceny. Ano, měl stejnou sazbu za heterosexuální soulož jako za turecký sněhový kornout. No ano, představte si, že chtěl také stejnou taxu za belgický parník jako za portugalskou snídani. Doseje vítr, bouři sklízí. Děkujeme, Giancarlo, za vaše laskavá slova.